Rudolfovy hlídky jsou všude. Šetřete síly na boj. Střed dvou králů v jedné z největších bitev středověku. Potřebuji svého krále. A co jsem bez tebe já? Dalo se do pohybu 10 000 koní. Bojiště však dosud nikdo neskoumal. Kam se poděla jejich těla? Bitva na Moravském poli. Premiéra dokudramatu dnes večer na Dvojce.